Elinka a Bobinka budou rozdávat radost. Nabízíme tyto jízdy každou sobotu a neděli po období od června až do konce srpna. Podíváme se na zoubek dopravní fakultě Jana Pernera Univerzity Pardubice. Od roku 1993 působíme v rámci České republiky jako jedna ze 2 dopravních fakult. A otestujeme přímé železniční spojení Praha-Split. Hezký dobrý den, přátelé, máme tu zbrusunové vydání magazínu Pozor vlak a jak jistě vidíte, Jura tu nikde vedle mě není, protože je ode mě vzdálen asi 1000 kilometrů jižně. Ano, tušíte správně, mluvíme o Chorvatsku. A díky moderním komunikačním prostředkům my se za ním vydáme. Tak nám Jura řekne, co tam teda pohledává. Slyšíš mě, Juro? Ano, slyším. Ahoj Lucie a také zdravím vás, diváky magazínu Pozor vlak. Co tady pohledávám? Rozhodl jsem se, že vyzkouším přímé železniční spojení Praha-Split, kdy dopoledne s Českými drahami vyrazíte z Prahy a druhý den ráno se probudíte u Jadranu. A k tomu přilepíme pár zajímavých turistických typů. Lucie? No Juro, přiznám se, že ti teda trochu závidím, no, ale tak jako... Ty se nespál a my teda začneme. Začneme tady v České kotlině, konkrétně na Bechyňce. Dějou se tam fakt úžasné věci, tak pojďme na to. Seznamte se, toto je Bobinka, tedy elektrická lokomotiva řady E422.0, určená pro přepravu osobních a nákladních vlaků na tratích Tábor-Bechyně a Rybník-Lipno nad Vltavou. Lokomotiva je skříňového provedení se 2 stanovišti strojvedoucího, 1 strojovnou a zavazadlovým oddílem. A toto je Elinka, 4nápravový elektrický vůz řady EM400.0, zvaný též Křižík z roku 1903, určený pro osobní dopravu na trati Tábor-Bechyně. Také má 2 stanoviště strojvedoucího, zavazadlový oddíl a 2 oddíly pro cestující. A proč jsme vám je představili? V roce 2016 jsme připravili pro širokou veřejnost pravidelné historické jízdy na trati Tábor-Bechyně a nabízíme tyto jízdy každou sobotu a neděli až do konce srpna. Pravidelný historický provoz bude probíhat lokomotivou Bobinka, historickými vozy řady BNP, které budou jezdit na pravidelných běžných vlacích, které jsou v jízdním řádu. A k tomu budou ještě vedeny každý 14 dní zvláštní jízdy historickým vozem Křižík, ve kterém se právě nacházíme, kterému se také říká Elinka. Je to unikátní technická záležitost velkého významu, evropského významu, kterou tady v Táboře máme a která má určitě velký potenciál oslovit hodně lidí. Ta mašina je původní z roku 1903, která tady vůbec začala první jezdit, co postavil pan Křižík, a byla rekonstruovaná k 90. výročí v roce 2003. Byla celá předělaná tak, aby mohla jezdit do dnešní doby. Je to udělané na svoji dobu neobyčejně moderně. Každá náprava má svůj hnací motor, takže to má 4 hnací motory a je to udělané tak, že ve své době to nemělo naprosto žádnou konkurenci. Tato trať je velmi podstatná tím, že v rámci bývalé rakousko-uherské monarchie se jedná o nejstarší elektrifikovanou trať a vlastně i v rámci Evropy se jedná o 3. elektrifikovanou trať vůbec. Původně, tedy v roce 1903, šlo o 3vodičový systém 2x700 V stejnosměrného napětí, tedy 2 troleje plus kolejnice. Až v roce 1938 byl systém změněn na 2vodičový o stejnosměrném napětí 1500 V. Mimochodem jde o jedinou trať s tímto napětím ve střední Evropě. Ale zpět k samotným víkendovým nostalgickým jízdám. Co se týče Bobinky, ta bude nasazována do konce srpna na pravidelných vlacích a tudíž zde bude platit běžný tarif Českých drah.
Co se týče Elinky, ta vyjede mimořádně obtýden v sobotu a tak si zde budete muset za prvé rezervovat místa a za druhé připravit si 200 korun do první třídy a 180 korun do druhé třídy. Provoz těchto vlaků je navázán na další akce, které probíhají jak v Táboře, tak v Bechyni. Jedná se například o festival dechových hudeb, který probíhá v Bechyni na začátku srpna, nebo o festival Bohemia Jazz Fest, který probíhá v Táboře. V rubrice Express se podíváme na to, co se dělo na železnici. Premiér Bohuslav Sobotka a ministr dopravy Dan Ťok se sešli s vedením správy železniční dopravní cesty, aby zjistili, jak je Česká republika připravená na budování vysokorychlostní železnice. Zdá se, že nejrealističtější je na propojení České republiky na tu západoevropskou síť vysokorychlostních tratí skrze spojení mezi Prahou a Berlínem. To z hlediska toho propojení navenek bude klíčová priorita. Samozřejmě další klíčovou prioritou je propojení vysokorychlostní tratí mezi Brnem a Prahou. Cílem tedy je, aby Česká republika byla připravena na ten budoucí rozvoj vysokorychlostních tratí v Evropě, abychom se napojili na německou síť skrze tedy Drážďany a Berlín. Jsme ujištěni, že obě stavby, to znamená propojení na Drážďany i propojení na Mnichov, jsou zahrnuty v dopravním plánu, nebo v tom německém plánu dopravních investic. Bohužel však s nízkou prioritou, takže my musíme teďka pracovat minimálně na té fázi nebo na tom směru na Drážďany, abychom prioritu zvýšili. Dvouletý podmíněný trest se zkušební dobou na 4 roky udělil Frýdecko-místecký soud polskému řidiči kamionu. Ten loni v prosinci vjel na přejezd ve výstraze, načež do návěsu narazil osobní vlak. Jenom díky tomu, že byl návěs prázdný, nebyl nikdo z 8 desítek cestujících zraněn. Polský řidič dostal 5letý zákaz řízení na území České republiky. Železniční stanice Martinice v Kekonoších, která byla postavena v roce 1871, se stala kulturní památkou. Podle Ministerstva kultury je totiž tato stanice autenticky dochovaným dokladem historického vývoje železniční dopravy v 19. a 20. století, včetně plně funkčního elektromechanického zabezpečovacího systému s ojedinělými mechanickými seřaďovacími návěstidly. Místní trať Svitavy Polička oslavila na konci května 120 let svého provozu, a to slavnostními jízdami historických vlaků. S parní lokomotivou 423 009, s motorovou lokomotivou Karkulka T 444-162, se soupravou, která na zdejší lokálce jezdila do roku 1976, a potom motorový vůz M240 0113, který na zdejší lokálce jezdil v pouze jednom grafikonu, a to 66-67. Pro úplnost dodejme, že první vlak do Poličky přijel za velkého zájmu místních 15. září roku 1896. A podívejme se do zahraničí. Švýcarsko slavnostně otevřelo nejdelší a současně také nejhlubší železniční tunel na světě. Je dlouhý 57 km a v některých místech je přes 2 km pod povrchem alpského masivu. Stavba za v přepočtu 300 miliard korun byla zahájena v roce 1999 a do plného provozu ho Švýcaři uvedou v prosinci tohoto roku. V závěru rubriky Express prozradíme, kdo vyhrál upomínkové předměty pořadu Pozor vlak. Tak dobrý den, já vás tady vítám na dnešním cvičení z dopravního praktika. Dneska teda nás čeká zase zkouška obsluhy dopravního sálu a teda řízení dopravního provozu. Pojedeme střední grafikon, vzhledem k tomu, že jsme se sešli v hojném počtu, tak pojedeme i se D3 a teda se zjednodušením řízení dopravy.
Vítejte na půdě Univerzity Pardubice, konkrétně na půdě dopravní fakulty Jana Pernera, což byl, jak mnozí vědí, významný projektant a stavitel železné dráhy 19. století. Do Pardubic jsme se vydali na pozvání tamních profesorů a studentů, abychom se podívali, kde se, a dovolte ten výraz, líhnou čeští, nejenom železniční odborníci. Dopravní fakulta Jana Pernera Univerzity Pardubice vznikla v návaznosti na dělení Československa na Českou a Slovenskou republiku, kdy navazujeme na tradici dopravního vzdělávání v Československu. To znamená, od roku 1993 působíme v rámci České republiky jako jedna ze 2 dopravních fakult. A z Brava Kosusa 71 a DDS obory na Stránov 046. Uplatnění našich absolventů je víceméně průřezové přes, řekněme, ty tvrdé disciplíny, tak po ty měkké disciplíny, jako je třeba management, marketing, logistika, technologie, řízení dopravy a samozřejmě s tím spjaté i tvrdé disciplíny, jako je konstrukce vozidel, ať už silničních, tak samozřejmě železničních, elektrotechnické systémy, v dopravě zabezpečovací systémy. V podstatě poskytujeme komplexní systém vzdělávání nebo ucelený komplex vzdělávání v dopravě. Na dopravní fakultě Jana Pernera razí heslo, že jednou vidět je lepší než 100krát slyšet, a tak studenti mají možnost, co se teoreticky naučili v učebnách, si také odzkoušet v praxi, v perfektně vybavené dopravní laboratoři. Laboratoř jako taková je koncipována ve formě velkého modelového kolejiště ve modelové velikosti H0 a po obvodu toho kolejiště jsou umístěny ovládací prvky pro to kolejiště. Jsou to povětšinou zabezpečovací zařízení, se kterými se v současné době stále můžeme v tom reálném provozu na železniční síti tady v České republice setkat. Nejstarší zabezpečovací zařízení, které je v našem dopravním sále zastoupeno a prezentováno, je elektromechanické zabezpečovací zařízení v klasickém uspořádání, tedy řídící přístroj a 2 stavědlové přístroje. Řídící přístroj a jedno z těch stavědel pochází skutečně z reálné stanice, pochází ze stanice Dřísy. Na stanovišti číslo 1 stanice Dřísy je bubnový nebo klíčový stavědlový přístroj. Na stavědle 2 v Dřísech je ten vyhybkářský přístroj už řekněme modernějšího provedení, kdy výhybky jsou ovládány dálkově nebo ústředně. Některé výhybky jsou ovládány pomocí pak, pomocí drátových táhel, některé jsou vybaveny elektromotorickými přestavníky a jejich přestavování se děje jenom přeložením kličky příslušného řadiče. Na dvoukolejné trati mezi stanicemi Dřísy a Obora je situováno hradlo Hodrá. Hradlo Hodrá je součástí relového traťového zabezpečovacího zařízení této dvoukolejné trati a jeho význam spočívá ve zkrácení intervalů, ve kterých mohou jet za sebou vlaky a spočívá ve zvýšení propustnosti téhleté dvoukolejné trati. Stanice Obora je vybavena relovým zabezpečovacím zařízením s cestovou volbou. Ty ovládací pulty, které zde jsou, neodpovídají žádné reálné stanici, byly postaveny kdysi pro potřeby středního odborného učiliště, kde si chtěli stavět též dopravní sál, nicméně k jeho realizaci už nedošlo. Největší stanice, kterou tady v dopravním sále máme, je stanice Heřmanice. Stanice Heřmanice je řízena nejmodernějším typem zabezpečovacího zařízení. Je to zařízení ESA a pomocí tohoto elektronického zabezpečovacího zařízení není řízena a obsluhována jenom ta uvedená stanice Heřmanice, ale i výhybna Stránov uprostřed celého toho našeho kolejiště. Posledním přírůstkem v našem dopravním sále, který se alespoň po částech neustále rozvíjí a doplňuje, je úzkokolejná dráha, která je bezesporu specialitou našeho dopravního sálu. Ta úzkokolejná dráha představuje trať s reálným rozchodem 760 mm a její provoz je řízen a zabezpečován pomocí předpisu D3.
A to není vše. Dopravní fakulta Jana Pernera disponuje moderním výukovým a výzkumným centrem v dopravě. Opravdu radost pohledět. Studenti zde mohou realizovat své dizertační, bakalářské i diplomové práce přímo na reálných experimentech. Jejichž výsledky se mnohdy implementují do skutečného provozu. Máme zde 3 obecné učebny a 22 laboratoří. V podstatě se jedná o laboratoře v oblasti dopravních prostředků, dopravních staveb a elektrické trakce. Nyní se nacházíme v laboratoři dynamického zkušebního stavu. V pozadí v podstatě vidíme zkoušku flexikol pružiny, jedná se o pružinu z kolejových vozidel. Nacházíme se u zkušebního stavu tramvajového kola, kde zkoušíme adhezní vlastnosti, tedy podmínky přenosu tažných a brzdících sil mezi kolem a kolejnicí. Je toho prostě hodně ve výukovém a výzkumném centru. Dokonce je zde i studentská experimentální železnice, kde studenti v reálu zkouší konstrukce svých železničních vozidel, řízení pohonu a tak dále. Takže pokud uvažujete, že byste chtěli být prospěšní dopravě a železnici zvláště, co třeba zkusit Univerzitu Pardubice, dopravní fakultu Jana Pernera. Dnes máme v rubrice Kdy se řekne vlak náměstka generálního ředitele Správy železniční dopravní cesty pro řízení provozu Josefa Hendricha, dlouholetého odborníka, co se týče železnice. Co se právě jemu vybaví, když se řekne vlak? Nádherný výtvor techniky. Strašně mám rád parní lokomotivy, protože to je opravdu hezké technické dílo, ale mám rád i moderní soupravy, protože jsou plné elektroniky, pomáhají strojvedoucímu. Prostě báječná věc. Přátelé, tak jsem se zase po čase rozhodl, že pojedu do Chorvatska. Dříve jsem jezdil autobusem, později autem a teď jsem si řekl, že vyzkouším nabídku Český drah a to přímé spojení lůžkovým vozem z Prahy do Splitu. Slibují, že dopoledne nastoupíte a druhý den ráno jste přímo u moře. Tak to pojďme vyzkoušet. Kdo by neznal Chorvatsko? Rozloha 56 594 km čtverečních, včetně asi tisíce chorvatských ostrovů a hlavně je tam naprosto čisté jaderské moře, za kterým ročně létá aerolinkami, anebo jezdí automobily, autobusy anebo vlaky téměř 800 000 Čechů. Tak si tedy vyzkoušíme na vlastní kůži posledně zmiňovaný způsob dopravy, tedy vlak. Nastupujeme v pátek v 9:52 do přímého lůžkového vozu, který je připojen na vlak Eurocity Slovan. Pojďme se podívat, co ukrývá oddíl lůžkového vozu. A když jsme v lůžkovém voze, tak samozřejmě lůžka první, druhé, třetí, pak je tady šatna na vaše věci, anebo zavazadla, zaděláme. A velmi příjemné je umyvadlo se studenou, ale také teplou vodou. Nesmíme zapomenout také na zásuvky, kde si můžete zapnout nějaký holicí strojek anebo nabít nějakou drobnou elektroniku. A v neposlední řadě je tady velmi příjemné spojení ze Stevardy, díky čemuž si můžete objednat něco dobrého. Klimatizovaný lůžkový vůz, pozor, nechybí ani sprcha, je beznadějně obsazen do posledního místečka. A tak nás zajímá, proč naši spolucestující zvolili, co by dopravní prostředek právě vlak. Vítám vás ve vlaku, jmenuji se Adam a s mým kolegou Kamilem vás bude provázet po celou dobu naší jízdy do Splitu. Prosím vás o jízdenku. No, my jedeme vlakem, protože to máme takhle nejradši, navíc nemáme auto a je to ten nejpohodlnější způsob přepravy. Chtěla jsem to vyzkoušet, četla jsem na internetu nějaké povídání o tom, jako, že to je pěkný zážitek a já si to myslím taky, protože nejsem řidič, jako, že bych do takovéhle věci se pustila, tak si myslím, že to má svoje kouzlo, ten vlak. A určitě jako lepší než autobus, protože ve vlaku se můžete projít a jídelní vůz. Nech sa vám páči jedálny lístok, môžete si vybrať nápoje, jedlo.
Výběr jídla pestrý a ceny opravdu rozumné a navíc si pochutnáte. Ale to už jsme dorazili do Budapešti, kde náš vůz odpojují od Slovanu a o pár chvil později připojují k nočnímu vlaku Budapešť-Split Adria. Z Budapešti lůžkový vůz již pokračuje v režimu spacím, to znamená lůžka jsou upraveny podle kategorie turist, to znamená pro 3 spolucestující, double pro 2 spolucestující, případně v singlu pro jednoho cestujícího, což je nejvyšší standard, který lůžkový vůz nabízí. Před setměním projíždíme kolem Balatonu a jde se spát. S mými téměř 2 metry délka lůžka tak stačí. Normálně bychom spali téměř až do Splitu, ale protože se nám podařilo vyjednat s Chorvaty možnost natáčet na lokomotivě z Kninu do cíle naší cesty, vstáváme v 5 a užíváme si to. A tu už výjíždíme do cíle naší cesty, do Splitu, kde nás čeká zástupce chorvatských železnic infrastruktura Slavko Šerić. Železniční nádraží Split bylo vybudováno v roce 1877, ale teprve v roce 1925 bylo propojeno se Záhřebem a tudíž také se zbytkem Evropy. Čeští turisté se zde poprvé objevili v roce 1925 s otevřením nové tratě, kdy jezdili přímým vozem z Prahy do Splitu. Od roku 1936 byl dokonce z Prahy do Splitu vypravován přímý vlak. Nádraží ve Splitu se nachází přímo u přístavu a autobusového nádraží, má 5 dopravních a 5 manipulačních kolejí a je vybudováno v nadmořské výšce pouze 2,5 metru, čímž je jedním z nejníže položených nádraží v Evropě. Split je také největší město chorvatského pobřeží a kulturní středisko Dalmácie mimořádně bohaté na kulturní památky. Úžasný je například Diokleciánův palác, zapsaný na seznamu kulturního dědictví UNESCO, a to zaslouženě. Možná to nevíte, ale tady ve Splitu funguje přes turistickou sezónu český konzul, a tak jsme se s ním potkali, aby vám popovídal o tom, v čem vám může pomoci. Pokud by někdo ztratil svůj doklad nebo přišel do velké nouze, jako může navštívit kterýkoliv ze 3 konzulátů. Každý rok přibližně tak 18 Čechů zemře v Chorvatsku, kolem 10 je těžkých zranění a nějakých 80 ztracených nebo ukradených dokladů máme každý rok. Snad se vám podobné problémy vyhnou a vy si v klidu užijete dostupné okolí Splitu. Například Národní park Krka je úžasný kus této země, který musíte vidět, a pokud jste trochu otužilí, pak se tam musíte i vykoupat. Jsme v závěru naší cesty. Ceny za spojení Praha-Split najdete na stránkách Českých drah. Nepatří mezi nejnižší, ale to lidé cestující vlakem do Splitu neřeší. Pohodlí prý nade vše. Stálo nás to s rodinou 11 000, ale kdybychom si kupovali auto, tak nás to vyjde určitě dráž. Ahoj Češka, the best tourist in Croatia, Češka na main city Praha. Češka, ahoj Češka, a vás to jako vás jebe. Česká republika. Už jsem tady zase v teplákách a budu častějc. V zarážce dnes hudební okénko youtubera Řízka a jeho česká píseň o vlacích. Pozor, je hodně nakažlivá. Já miluji vlaky, je to můj svět, ve kterým jsem rád. Já rád jezdím sem a tam, všude kam se podívám. Vlaky miluji, je to furt lepší, než jezdit autobusem. A hlavně nemusí furt brzdit, chtěl být jednou být průvodčím, nebo také strojvedoucím, rozhodně nechci být výpravčím, protože ten ve vlaku nejezdí. Já miluji vlaky,
Je to můj svět, ve kterým jsem rád. Já rád jezdím sem a tam, všude kam se podívám. Vlaky miluji, je to furt lepší, než jezdit autobusem. A hlavně nemusí furt brzdit. Chtěl bych jednou být průvodčím. Nebo také strojvedoucím. Rozhodně nechci být výpravčím. Chci žít v tomhle světě kolejí. To byl fakt bezva song, mě se to teda fakt hodně líbilo, vám taky. No nic, ale jsme v závěru a soutěžíme opět o 3 trika Pozor vlak. No a i když ode mě je Jura vzdálený 1000 kilometrů daleko, tak má určitě pro nás připravenou otázku. Tak sem s ní, Juro. Ano, a dáme si otázku, která se ke Splitu přímo váže. Ptáme se na to, ve kterém roce přijeli čeští turisté poprvé z Prahy do Splitu přímým železničním vozem. Lucie vám prozradí, kam a dokdy máte posílat správné odpovědi. Správné odpovědi zasílejte na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. července 2016. No a to už je pro dnešek vše, my se rozloučíme. Takže Juro, 3, 2, 1, železnici zdar! Ano, a když jsme ve Splitu, tak si dáme otázku, která se k tomuto místu přímo váže. Ptáme se na to, ve kterém roce přijeli čeští turisté poprvé přímým železničním vozem z Prahy do Splitu. Lucie vám prozradí, dokdy a kam máte posílat odpovědi. Do prčic. No, přiznám se, Juro, že tak trochu závidím, no, ale tak. No, ty se nespál a my začneme. Konkrétně tady na České kotlině, ne, konkrétně... Možná to nevíte, ale tady ve Splitu přes turistickou sezónu... Možná to nevíte, ale tady ve Splitu přes turistickou sezónu funguje český konzul, a tak jsme se s ním